Ahoj děti, na straně označené U plný kruh ve čtvrtém cvičení jste si procvičili čtení slabik. Nyní si napíšeme diktát slabik. Tak připravte se, sezení, držení tušky, srovnejte výborně a poslouchejte, co vám budu diktovat. První slabika. So. Píšete slabiku so. Uvědomte si, jak je zde motýl. A na jakou kytičku nám přistál. So. Výborně, zkontrolujte. Další slabika. Nechte mezeru a poslouchejte. Pu. Pu. Jaký motýl, na jakou kytičku? Píši slabiku. Pu. A krátce. Pu. Další mezera. Diktuji slabiku. Má. Má. Motýl. Letí na kytičku. Napsal jsem slabiku. Má. Ano. Tam jsem si počkal na tu čárku, že je to dlouhá slabika. Má. Zkontrolujeme. A pozor. Sů. Říkám to dost dlouze. Výborně. A protože to ú není na začátku, je uprostřed, tak tam bude kroužek. Píši slabiku sů. A jsme u konce diktátu. Slabik. Poslední slabika, zase mezera. Le. Le. Píši slabiku le. Tak, trošku se mi to E nahnulo. Máme? Výborně. Takže čteme. Kontrola. So. Pu. Krátce. A teďka dlouhé. Má. A slyšíte, jak jste to protáhli. Je tam čárka. Sů. Tentokrát je tady kroužek. Le. Všechno v pořádku. Odměňte se nějakým smajlíkem. Máte za sebou možná dost náročný diktát slabik.